Čára, to je ono! Hezky! Šíša! Pojďte,
vždycky jsou asi 4 hospody, takže to beru. Klidně. Ano, paní, ano, paní. Ne, kučerka! Rozhodně nedoporučuju pospušení. Nehádejte se, hrajem! Já ti dám paličku a pošli. Bum, bum, bum. Jdeme se tam už nebavit. Pojďme, pojďme. Řekněme další.
Učepice! Dáme voda! Pošimo tam! Hoď! Poď, soš to! Nedávej takový rány, vysilíš se. Rozehráli jsme se. Jsme se rozehráli. Zapneme zápasový tempo. Pozor! Aha, panouška.
Tome! Pěkně si to pohlídal. Hezky, Tome! Zadarmo, zadarmo! Pěkná, pojď, jedem, šlapem! Pěkně se sklouzla! Ne, ne, ne.
To je bylo 20 nápadů a druhý oko od spoda. Ale jo, z toho bych to představil. Já nevím. Čtyřikrát po sobě. On se tam utopí jednou. Jeden Kučerka, pojďte! Zrovnáme to! Hezky to má! Dobře! Nevadí, to se vyplaví, hraj! Sami říkají, že byl autovej. No ne, že se tam ještě pře. Děkujem, vyhrál Jardo. Musel být na kopanu. Ale drž hubu, s tebou se nikdo nebaví, ty vole, tahle ani to uslyší. Poradíš tomu, že to má na kopanu, vole, a ne, že ho jednou ranou bych vázal, Haninu Loch nebo tebe paličku.
Dobře, Tome. Dobře, Tomiku. Pojďte, chytnem, chytnem. Pojď. Darmo, to je ono. Dobře. To je ono. Dobře, Tome. Zachránil, skoro se někým kotník. Šary, pojď mi tě na masíru. To bylo 95 kg. Já to neviděl. Šary, tě na masíru, jo, bolí mě to tady. Na, pojď, jedem dál, hrabe. Pojď. Dobrá koule. Pojďte, chytnem vás. No jo. To je ono. Tome. Jeden smečař, hlídej ho už na volej. Jeden. Dobrý nápad, jenom nejš. Bylo tam volno. Ani jedem, pojďte. Zrovnáme. Aspoň se to vychutná ještě, že to viděl někdo jiný. Bráko, pojďte. Jenom lajna. Dobře. Sadím na to, že mě svůj život. Pojď. Pěkně, Šarino! Videj ho! Nevadí, jedem! Jedem dál, hrajem! Pardon.
sobotu. Hezký pole, hezký. Děkujeme, že jsme to sejdeme se tam nějak, jak říkal Martin, aby jsme tam byli. Zbytečný aplauz, oši, zbytečný. Jedem, kučerka! Už se dva dny po sebe zbudím za 10 minut. Je ono, kučerka! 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 Čapnem! No jo! Víc takovej! Pojď to na slabinu hnedka! Tak! Čapnem! To je ono! Pojď do mé na slabinu! To je ono! To je ono! Jen tak dál jede moši! Furt to samý! Pěkná série! Stačí, jo! Tak jako nespůjili jsme, víš? Když víš, kam to hrát.